Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na to, jaké novinky nám přineslo OpenAI do ChatGPT od té doby, co jsme ho viděli naposledy. A spoustu z nich si vyzkoušíme. Berte to tak, že je to inspirace si je vyzkoušet sami, protože tak se potom nejlépe naučíte je využívat. Ale teď už bez dlouhého povídání pojďme se na to vrhnout a podívat se, co je tedy nového. Takže první věci, kterou uděláme, zkusíme jít na stránky ChatGPT, zvětšíme si to a vidíme, že když jsme tady, tak máme nějaké nové modely. GPT-4o, ten je stejný. GPT-4o vis Canvas nám umožňuje společně pracovat na nějakém kódu nebo článku, to si ukážeme za chvíli. O2 One Preview je model, který by měl prokazovat jakési zvýšené schopnosti přemýšlení, dosahuje toho technikou, která se jmenuje Chain of Thoughts, to znamená, ten model se sám sebe ptá, než nám dá tu výslednou odpověď. No a O2 Mini je jakási ořezaná verze O2 Preview, velmi dobrá je například na programování. Takže máme tedy jakési dva nové modely, O1 a O1 Mini. A potom máme ještě novinku, které se říká Canvas. Ale to není všechno. Další novinkou je takzvaný Search GPT, to znamená, my můžeme explicitně zatrhnout, že chceme po GPT, aby prohledával internet, on má nějaký svůj index a vyzkouší nám najít něco nového. Tak pojďme začít s tímto, že zatrhneme, aby něco vyhledal a vyzkoušíme mu říct, jaké bude počasí zítra v Praze. Odešleme. Uvidíme, co pak nám zvládne vyprodukovat. Takže vidíme zítra v pondělí se v Praze očekává oblačné a tady máme i zdroj. Když na to klikneme, tak vidíme pro tuto část, jaký použil zdroj. A když klikneme na zdroje, tak se nám to otevře. A vlastně tady jsou citace, to znamená to, co používá ve své odpovědi. A tady je potom, co všechno prohledával, když se snažil pro nás najít a ověřit tu odpověď. Takže takovým způsobem to funguje. Je to jakýsi první pokus konkurovat Google, anebo také dostat do kontextového okna GPT-4 více relevantních informací skrze vyhledávání. Tak, toto bylo tedy vyhledávání, tak pojďme trhnout. A teď si vyzkoušíme GPT-4 vis Canvas. A vidíme, že tento model nepodporuje vyhledávání. Dobře tady, tak dáme zahájit nový chat a vybereme si GPT-4 vis Canvas. A řekněme, že my to použijeme pro psaní článku. Takže pojďme společně napsat krátký článek o AI. Tak odešleme. On nám vytvoří jakýsi canvas, to znamená přesune nás tady do toho modu a začne nám něco vytvářet. Takže tady vidíme ty naše zprávy, co jsme mu odeslali a tady si s námi povídá a tady máme náhled na ten článek. Takže teď mi vytvořil tento článek a řekněme, buď můžeme něco napsat, to znamená, my si můžeme připsat část k tomu článku a potom si o tom povídat, anebo dejme tomu, můžeme třeba označit takhle tuto část. Můžeme se na to zeptat služby GPT, nebo si můžeme změnit, anebo navrhneme změny a řekneme uprav délku. A dáme, aby to bylo delší, nebo aby to bylo kratší. Tak chceme to kratší. Tak potvrdíme a uvidíme, co se stane. A on nám ho, jak vidíme, označil úplně stejně a přepsal nám ho. Takže tímto způsobem dá se to označit a potom mu říct, co má udělat, můžeme se vracet, jít dopředu a máme tady prostě
To znamená, my můžeme označit takhle, můžeme si ho nechat upravit, anebo můžeme vybrat z navrhnutých změn. Tady je úroveň čtení, můžeme si dát, že to chceme pro mateřskou školku, potvrdíme a on by nám to celé měl přepsat pro mateřskou školku. Takže tak to vypadá Canvas, podobně to funguje s programováním. Jednoduše řečeno, tady máme ten dokument, nad kterým pracujeme, můžeme v něm označovat různé části a povídat si s AI o tom, co se děje. Je takhle jednoduše jde Canvas využívat. Tak, to jsme měli Canvas, pojďme se zpátky přepnout na nový chat, vymažeme ty předchozí a vrátíme se zpátky na GPT-4o. A když máme GPT-4o, tak co bychom mohli udělat? Ještě se můžeme zeptat, třeba nahrát z počítače, můžeme si tady najít nějaký dokument, to znamená nahrajeme třeba test z Geekbench 6, což je nástroj, který testuje procesor počítače nebo celkově počítač a zeptáme se, co vidíš na obrázku. To znamená, tímto testujeme existující multimodalitu modelu 4o a on nám řekne, že jsou to z testu Geekbench 6.3 procesorem Ryzen, přesně nám to vypíše, zjednoduší a řekne nám, co na něm vidí a my se potom můžeme dál o tom obrázku bavit. Podobně to jde udělat i například se zvukem, protože on si ho jednoduše přepíše. Ale tady vidíme, jak můžeme využít tu multimodalitu. Můžeme využít i rozšířené schopnosti analýzy, to znamená, že bychom tam nahráli Excel, tak se můžeme zeptat, co vidíš v tom Excelu a bavit se potom nad daty v tom Excelu. Tak, pojďme to zase vyresetovat, odstranit a podíváme se teď ještě na O2 Preview a dejme tomu, že bychom se zeptali, jak nejlépe zhubnout. Jak nejlépe, rychle a bezpečně zhubnout. No a tento model GPT-O1 Preview by měl o něco déle přemýšlet, než nám poskytne odpověď. Tak pojďme se podívat, co nám to provede. Tak, vidíme, že přemýšlel přibližně 6 vteřin a tady máme, abyste rychle a bezpečně zhubnul, je důležité kombinovat zdravou stravu s pravidelnou fyzickou aktivitou zde několik typů a máme tady typy. Když bychom GPT-4o1 nebo případně O1 mini použili na programování, tak by měl také vytvářet smysluplnější návrhy a více nám poradit, co udělat s daným kódem. Samozřejmě ten model není tak generický, proto se to jmenuje Preview jako 4o, ale pokud potřebujeme opravdu řešit nějaký složitý problém fyzika, matematika, programování, tak na to by měl být O1 Preview nejlepší. Tak, pojďme to zase potvrdit a teď si ukážeme asi to nejzajímavější a to je Advanced Voice Mode. Advanced Voice Mode bohužel není dostupný tady v tom webovém rozhraní, to znamená, my si přeskočíme do aplikace pro Windows, podobná aplikace existuje pro iOS. Tak, pojďme si přeskočit. Tak, a jsme v aplikaci pro Windows. No a v této aplikaci tady máme tuto ikonku. Samozřejmě většina tady těch feature nebo nabízených možností je v placené verzi GPT+, která stojí $20 měsíčně. No a co pak to je ten Advanced Voice Mode? No Advanced Voice Mode je možnost s daným modelem mluvit a to tak, že ten model se snaží napodobovat emoce a na naše emoce reagovat.
Takže si to můžeme vyzkoušet, je to docela zajímavé a legrace. Tak pojďme na to, stiskněme použít hlasový režim. Ahoj, ChatGPT, zrovna nahrávám video na YouTube, můžeš se představit? Ahoj, jsem ChatGPT, tvůj virtuální společník. Jsem tu, abych ti pomohl s různými otázkami, pokecal si nebo tě pobavil. Tak co pro tebe můžu udělat dnes? A můžeš se představit ve stylu Darth Vadera ze Star Wars? Samozřejmě. Hlubokým hlasem. Já jsem ChatGPT. Jsem tvůj virtuální průvodce, připraven odpovědět na tvé otázky silou a moudrostí. Spojíme naše síly? Tak, teď si zakážeme mikrofon, aby nám ChatGPT nereagoval. Nicméně viděli jsme, co dovede. A teď samozřejmě můžeme vyzkoušet ještě další věci, protože víceméně je to úplně stejný model, na jaký jsme zvyklí. To znamená, on by měl zvládnout dělat to standardní GPT-4o. Samozřejmě jsou tam nějaké limitace, OpenAI je postupně vylepšuje, například zatím není integrovaný Search GPT, nicméně i tak tím můžeme mluvit úplně stejně jako s GPT-4o, takže můžeme třeba zkusit hraní rolí. Tak pojďme na to. Ahoj, ChatGPT, představ si, že jsi počítač ze Star Treku a zahrajeme si spolu roli. Já budu kapitán Picard ze Star Treku a ty jsi počítač a budeš se tak chovat, ano? Rozumím, kapitáne Picarde. Přepínám do režimu lodního počítače. Jak vám mohu pomoci dnes? Jaké je hvězdné datum? Dnešní hvězdné datum je 5178.7. Jaké jsou vaše rozkazy, kapitáne? Já myslím, že už to stačí, že jsme si zahráli docela pěkně. Jsem rád, že se to ti líbilo. Pokud bys chtěl něco dalšího, stačí říct. Ne, tohle mi stačí. Případně můžeš mi poradit, když bych si chtěl koupit licenci na DaVinci Resolve, je to jenom na konkrétní verzi, nebo může se to přenášet mezi verzemi? Licenci na DaVinci Resolve si obvykle kupuješ pro konkrétní verzi. Nicméně, pokud si zakoupíš DaVinci Resolve Studio, často získáš doživotní aktualizace, takže máš přístup k novým verzím bez dalších poplatků. Je to skvělá investice pro každého, kdo pracuje s videem profesionálně. Aha, perfektní, moc krát tě děkuji za radu. Nemáš zač? Ráda jsem pomohla. Kdybys měl další otázky nebo potřeboval s něčím poradit, klidně se ozvi. Tak a teď už ukončíme ten Advanced Voice Mode a podíváme se, jak to vlastně vypadá. Tak tady máme veškerý přepis, máme tady veškerou historii, můžeme si to samozřejmě přehrát, co nám říkal, dáme si replay. Tady si můžeme udělat replay. Tímto způsobem můžeme s ChatGPT vyhrát. Ve chvíli, kdy nám uvolní i schopnost ChatGPT reagovat na to, co vidí skrze kameru telefonu, tak to bude úžasný nástroj. Teď už si s tím na telefonu můžeme takto povídat. Ve chvíli, kdy mu budeme schopni něco ukázat a zeptat se na to, jak jsme viděli, obrázky zvládne popisovat poměrně velmi dobře, tak se z toho stane mocný nástroj, který nám bude schopný hodně pomoci, protože s ním můžeme dělat brainstorming a podobně, řešit myšlenky, snažit se něco kreativně vyřešit. Takže toto jsou nové funkce od ChatGPT, rozhodně vřele doporučuji je vyzkoušet. Samozřejmě bohužel nebo většina z nich je součástí placené verze, nicméně většinou, když chce člověk dostat nějakou kvalitu, tak ho za ty služby musí zaplatit. Takže tak. Teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější den a hlavně co nejveselější a nejproduktivnější hrátky. GPT nebo samozřejmě jinými jazykovými modely něco podobného nabízí Google Gemini, takže samozřejmě volba je na vás.